Tak, čau, ahoj, zdravím tě a dneska si zahrajeme píseň Autumn Leaves na akordy s backing trackem, pošlu link, je to na YouTube, když tak Autumn Leaves bass backing track, dá se najít, hnedka první odkaz, jsou tam i právě napsané ty akordy, takže je to takový pohodlný. Tak. Ukážeme si, jakým způsobem hrát tuhle věc a hrát jenom základní tón a kvintu. Jo, když je tam. Ukážu hnedka teďka, než to zahrajem, než to zahraju, tak jak hrát tu kvintu. Jo? Na prvních dvou akordech. První dva akordy jsou C-mol a F7. Čili na jeden takt C-molu zahraju základní tón C-mol, kvintu C-mol. Ve druhém taktu zahraju základní tón F7 a kvintu F7. Tak. Základní tón C-mol, tón C, že jo? A kvinta je tón G. Obratem kvinty je kvarta. Trošku zmatek. To jsou obraty intervalu. Když mám obrat kvinty, když dám obrat intervalu kvinty, tak ten spodní tón dám o oktávu vejš. Takže CC, jo, a teda CG je kvinta a GC je kvarta. Jinými slovy, když hraju takovýhle basový doprovod, kdy hraju základní tón na kvintu, tak můžu jít buď to o kvintu nahoru, anebo o kvartu dolů. Toho tady využijeme. Když jdu o kvartu dolů, tak hraju zase kvintu toho akordu, čili pátý tón toho akordu. No, pátý tón, třetí tón, sorry, kvintu prostě. Toho využijeme hnedka u toho F7 teda. Takže pojďme. C-mol, C, G. Teďka je akord F7, takže zahraju F a kvartu dolů. Jo, čili F, C. Mohl bych hrát F, C, ale já nejdu o ten interval kvinty nahoru, a jdu o interval kvinty dolů, kvarty dolů. O interval kvarty dolů a tím se dostanu na kvintu toho akordu. Pozor, trošku, jo, to jsme si asi říkali, akord má základní tón, terci, kvintu a když je to septakord, tak má ještě septimu. A to je základní tón akordu, tercie akordu, kvinta akordu, septima akordu. To je jedna věc. A druhá věc jsou intervaly. Prima, sekunda, tercie, kvarta, kvinta, sexta, septima. Jo, takže když říkám, že jdu od základního tónu F o kvartu dolů, tak jdu na tón C a ten tón C je kvintou toho akordu F7. Chvilku si nad tím popřemýšlej. Tak. Jo, a my pořád budeme hrát základní tón, kvinta akordu. A buď půjdeme o kvintu nahoru, v případě, že máme základní tón na struně E, anebo o kvartu dolů, v případě, že máme základní tón na struně A. Tak, teď je důležité jenom. Důležitá je jedna věc. Většina akordů má tu kvintu čistou. Čili molové akordy mají čistou kvintu, sedmičkové akordy, F7 má čistou kvintu, majové akordy, čili ten B-flat maj 7 má čistou kvintu, S maj 7 má taky čistou kvintu. Teďka pozor, je tady A průměr 7. Průměr je zkrátka pro mol 7 5B. Ten má tu kvintu zmenšenou. Jo? Takže
Když to vezmu pomalu od začátku, tak hrajeme C mol, kvinta, F7, F, kvinta, Hes maj, zase čistá kvinta, Es maj, S, čistá kvinta, teď je A mol 7-5B, takže A, zmenšenou kvintu. To je jediná výjimka, pak je D, D7B13, čili D, čistá kvinta, a G-mol, 6, hrajeme G-mol, zase čistá kvinta, jo, tak ještě jednou pomalu, 3, a. Hrajeme vlastně půlky, půlové noty, pořád půlové noty, čili na každý takt, ten takt je čtyřčtvrťovej, takže na každý takt mi vyjdou dva tóny, základní tón, kvinta. Tak. Já to teďka zahraju a na konci, ještě tam budu hrát něco navíc, tak na konci si ty věci, které budou trošku jinak, které nebudou jenom základní tón, kvinta, ale budou tam nějaké průchodňáky a tercie, tak to si vysvětlíme na konci, jo? Tak zahrnu to rovnou s tím backing trackem. Tak, nastražit ušáka a jde. Teď jsem přehrál celou tu jednu formu. Ta forma je A, A, B, C. Oni tady píšou A, A, B, C. A, A říkám proto, protože to první Ačko je v repetici. Teďka mluvím o těch bílých písmenkách v černých čtverečcích. Bílé písmenka v černých čtverečcích. Jo, takže A, A, B, a ono, vlastně to Cčko, je taky Ačko. Čili mělo by to být A, A, B, A. Psáno C. No. Jo, vlastně ani nevím teďka. Možná to bude A, A, B, C. Záleží na úhlu pohledu, dá se to vzít různě. Tak, ale tím si můžeme, když tak, tím si můžeme popovídat příště. Tak, teďka, co jsem tam zahrál? Šli jsme vlastně první Ačko a na konci, když byl G mol 6, na konci prvního Ačka, čili druhý řádek, třetí, čtvrtý takt, tak jsem hrál. A pak jsem šel zase C, mol F7. Tak tady jsem šel, hrál jsem to Gčko, jo? G mol 6. Základní tón a teď jsem šel. Sekunda a po půl tónej do toho C. Jo, čili krásně to raz, dva, tři, čtyř. No. To se dělá, to se docela často dělá, když hraješ nějaký třeba obzvláště walking bass, tak hraješ
průchodňáky, průchozí tóny. Jo. Můžou být různě, na různých místech. Ještě jsem tady zahrál průchodňák, když jsem šel. Na část B, vlastně potom. Jo, čili když jsem šel. Konec prvního Ačka, byl průchod do C. Tam je takový zvláštní, hrál jsem základní tón, sekundu, teďka malou terci. Ta patří k tomu, jo, ta patří do toho G-molu. A pak jsem zahrál velkou terci. Vnímal bych to jako velkou terci, že často se tam hraje, že se z toho G-mol 6 udělá G7, jako dominanta do C. A jsem v C. Jo? Takže to byla jedna taková takový nestandard z toho základního tónu a kvinty. A druhý byl přechod zase z toho druhého Ačka, tedy když už jedu repetici, do B. Protože tam jdu z G-mol do A průměr. Čili hraju druhý řádek, třetí, čtvrtý takt, ale už po druhé. Jo? Takže hraju G-mol, třetí takt a čtvrtý takt G, Gis a sem A průměr, část B. Jo, a tady zase můžu zahrát v části B, když mám G-mol 6 a pak jdu do toho C. Stejně jako přechod mezi částmi A. Jo? A pak už je to... Pak už je to normálně standardně. Celá ta část B. A... Pak jdu část C, vlastně to je ten A průměr, D7 a pak jsou vždycky v jednom taktu dva akordy, takže tam hraju jenom základní tóny. G, G, F, E a jdu A průměr a D7 a G-mol. Jo? Tak, takže to by byl walking. Ještě jednou zopáknu. Základní tón, C-mol, kvinta čistá. Můžu hrát buď to kvintu nahoru, abych se dostal na kvintu toho akordu, tak kvintu nahoru. Anebo když budu hrát F7, nebo Esmaj, nebo Dčko, co se tady vyskytuje v té písnice, tak abych se dostal na kvintu akordu F7, tady mám základní tón, tak půjdu o kvartu dolů. Jo, a ono to krásně vyjde. Pozor, A průměr není čistá kvinta, ale zmenšená. Dčko, G, průchod. Nehrál jedním prstem, to jsem hrál jenom, aby to bylo vidět, kdyby náhodou. Tak jo, nacvič to a pošli mi video. Čauko.